No, mama má dovolenou, jsem si vzal. Ale to, no, zkusím to příště uhádat, jestli by to nešlo vzít na služební volno, no. Protože my třeba si můžeme brát, když máme různý, jako třeba nevím, dětský tábory a podobné kraviny, tak si na to můžeme vzít normálně jako služební volno. Takže jako by se nepočítá, zrovna je placený a nepočítá se mi to do volna. No, ale to mi nikdo nezaplatí, pokud, to jako tam teď funguje, že se vybíráme jako ze dne, jako by na den, to jakž ještě jde, ale záleží, no. Napracováno, jasně. Jo, jakoby v rámci měsíce to ještě až jde, no. Ale musím si to jakoby podat vždycky dopředu, než ty přesčasy napracuju. A jako když to zrovna vychází, jo, že třeba nevím, plánu třeba zrovna pátek někam odjet a třeba v pondělí jdeme jako na natáčení a vrátím z nich 8, tak si to napíšu třeba, že jo, do 8 do 9 a mám, že jo, a plánu 6 hodin volná, tak si dám na pátek, když to se takovou proplatí, jakoby vyměním za to, jakoby, jo, ale musí si to člověk napsat dopředu, spočítat s tím. A je to, že jo, otevřít počítač, že to tam vypsat celý, se přeci to, aby mu ty hodiny vycházely, pak mu to nedej bože, že něco krát vrátí, že to je špatně. Tak. Jo, jako ono, občas je to jako dá, je tak jako pořešit, když jako se dá občas dohodnout, že řeknu, hele, tady jsem prostě pracoval, byl jsem tady dvakrát odpoledne, neměl jsem za to žádnou právě úpravu pracovní doby, tak jako tady si vezmu prostě den volný. A tady je jako jedna černáka, že prostě oficiálně jsem v práci, ale reálně jsem někde. Přesně, no. Přesně tak. No, ono by taky hodně věcí vyřešilo, kdyby konečně armáda zavedla oficiálně home office, víš. Protože pak jako, jsou kolikrát místa a akce, kdy prostě nemusím být nikde. Teoreticky tady jako mám být celou práci, jo. Já tady mám po nějakou večerek čas, kdyby byl pořád nějaký video se stříhat udělat, tak ho udělám, že jo. Já teď můžu být na home office s tím, že prostě jenom počítají s tím, že nebudu prostě výjíždět nikam, že budu prostě jenom editovat a tak. Ale to prostě armáda snad třeba ví to během následcích pár let, konečně dojde. V pohodě. Přidržel se. Taky jsem to nepochopil. On se vypnul. Se vypnul. Jasný. Jasný, no, to znám. Nevím, proč to je schopný furt akceptovat, že ti funguje ten režim voláš. Ne, nechápu, proč to nefunguje. Taky nevím. Jako když mám třeba dvě SIM karty, víš co, když mám dvě SIM karty, takže jako ta SIM karta, na jedním data na druhý volám, takže jako vůbec nevím, proč to dělá, že? Tady krásně. S tím odsunečníkem. Sedím tady.
tady bylo od začátku, tady bylo špatně hrozně, no, minulý týden, tu středu, čtvrtek, to tady bylo, no, čtvrtý, pátý, bylo napadnout. Ale pak jako víceméně tady přišla fronta a u hodiny už to v pohodě, no, už jako vedra nejsou vůbec. Včera bylo skoro až zimnoký. Už to bylo takový, že když fouklo víc, tak to bylo takový na prd, no. No, povídej. Jo. Ach jo. Mančana hrozně. Spávali, popili jsme, že jo, a pak, že ráno my jsme jeli autem domů, že jo, tam dělat nějaké, ještě balit věci na akci, kam jsme jeli jako na týden do lesa, jak jezdím furt každý rok, tak tam jsme jako balili věci, že ještě, že v pátek po mě udělám skříň, postavím, v tom ráno jsem kámoš, tak to nevím a tak. No a právě, že v pátek on vyrazil vlakem a s kolem, myslím, nejen vlakem, jenom vlakem. Vlakem do Drážďan, do toho muzea hygieny a ještě nějaký, že to má nějaký umění, nebo co se chce podívat. A že pak pojede večer zpátky, myslím, že to je naplánovaný. A tam přespával přes den, já už se nepamatuju. No a takhle jsme skládali skříň, že jo, a teď, že no, hele, můj vlak má zpoždění, nebo si psali, že no, tak jo, tak uvidíme, že. No a takhle to pokračovalo, jsme skládali skříň asi tak do 2 rána. A furt, že jo, že no, jakože furt, no, vlak jako zpoždění, zatím nevědí, co vědou a tak. No pak, že teda se vlak rozděl z Drážďan, že vyjeli už na to Báčandau. Jeli do Bášandau, tam navštíví prostě 2 hodiny čekali. Myslím, že prostě koleje v Řensku jsou jakoby zatopený, ale že už prostě poslali autobusy. Že prostě autobusama převezou prostě přes hranice. Tam je čeká se vlak a pojedou dál. No že ty autobusy, které jeli přes Řensko, tak projeli, že v Řenském projeli, že do Báčana už se nedostali, protože tam spadly nějak stromy a už tam taky byla voda. Takže se vrátí zpátky, pojedě, testy a ty tam budou líž, jo, hrozný. Tak oni neměli kudy se vrátit, jo, ani to v oběd. Takže a v Řensku už mezi nimi taky vystoupila voda, takže oni se nemohli ani vrátit přes Řensko. Takže ty autobusy tam si zamrzly na půl cesty, že jo, mezi nimi a Řenskem. Takže vlastně oni jakoby neměli jakoby náhradní dopravu, takže tam další 2 nebo 3 hodiny z Casey, že vlastně fakt jenom dvě ráno, si myslím. Když jsme tam jako pro něj vyrazili. A že jakože už mluvím, já říkám, ale tady zůstaň prostě v Báčandou, že ten vlak si vybral se zpátky do Drážďan, říkám, ale Báčandou, tak jsme jeli, tam prostě jsme o 20 minut dřív než v Drážďanech, je to blíž o něco, tak tam zůstaň, my prostě sedeme tady s Matějem do auta prostě a zanecháme zbytek skříní a jedem. Že jak jsme vzali, máme auto, že to ještě měla předtím auto, jiný než má teď. Sedli jsme do auta, že jo, vyrazili jsme a vysvobodili jsme ho, dojeli jsme asi, nevím, v 5 ráno, ve 4 ráno jsme si dojeli zpátky do Kletečný, že jo, tak jsme jenom, tady jsem ho uložil, jeho, sebe, kámoše, že jo, a že jsme tady jsme ještě jedno vítězný pivo, že jsme to všichni přežili a ráno jsme, že jo, se zbalili, jeho jsme hodili do Ústí na vlak, jsme zeptali, že si dali.
kousek od nádraží, pak jsme hodili na nádraží, on by vyrazil vlakem, jsme se vrátili zpátky, doložili jsme auto, vozejk a jeli jsme taky na akci. Takže to bylo takový jako...